FNAF 4. Jo. Bych si mohl protože máme ten dneska máme 50 odběrů, moc si toho vážím, jsem moc rád jako. A za 51 odběratelů se jdeme zahrát Five Nights at Freddy's. Proč mám ale zase to otevřený, já vůbec nevím. Já vždycky mám něco otevřený, lidi, já... House map? First night, já nevím, co to je, lidi. A já mám zaprosi to. Jdeme se pustit do noci, pět, pátý. Jo, docela to umím. Jo, a tohle. A, tak... Nevím. Já nechci. Hej, můžeš se spoutnout, prosím? Tak už je tady. Jo. Co se mě dělat? On byl strašně rychlej. Počkej. Ne, co to je za pičovinu, to tam? To bylo ale něco jako s tím stylem. On prostě se spal, vole. On byl jakože na tom modrým, jak je ta kuchyň. Pak šel tam a pak mě začal blikat světla a pak vole. Bože, prostě. Vole, takhle, vole, je zvuk jakého dítěte, který ho zabili. No tak tam ne. No jsem. Čau. To už si chcem. A tady půjdeš do. Tak kam jdeš? Jo jsem. Zavírám tě, nic se ti nebudu to. Oh, dělej, rychle tam. Bo, kam? Jak vypadá? Jo, aha, takhle. Tak to ne. Dělej! Ej, jsem! Jo, ale... Prosím! Dělej, jsem! Jo, jsem! To se mě baví, FNAF! 4! Prosím, přichoď sem. Jsi tady? Ale v klidu! Není v klidu. On jenom... On jsem? Tak co mám kurva dělat? Já jsem to prostě udělal na pohodu a teď umírám. On ho asi poznal, že točím a ne. Já myslím new game, já nechci, ale tady. 5 dnů do party, to už jsem udělal. Ježíš Fred Bernadek to. A za 100 odběratelů, víte co si zahraju? Zahraju si FNAF 5. Jako security, teda. To. Sister location. Jakože těším se. Tak třeba zase za 4 měsíce, nebo za 5. Se uvidíme, jo. Proč breží, když on se ještě... A zase začíná brátět, ale... Zítra je taky den. Kokoti... Tomorrow, vole, is another day, vole. Zítra je den, vole. Ještě tady něco není. Soft like winter in your passion. I was lost. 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 I was l
Ne, už jsou tady. Tady ta noc je na pohodičku. Freddy by se mě tady popovědala, co opak je hodně málo. Jo, double ta, já to vím. Vzpomeňte, že sem půjdete. Nic nedokážete. Jsem ani jednou neumřel, ale... Já se radši pojďám na... Jsou to hodně sas. Protože oni nejdou. No, tak už svítí. Čtyři dny do party, pucikej. Tvoje se lekuju, ty vole. To se lekuju, dejte like na video. Já se zdradil lek, takže dám ho na video. Ne. Nebudu to, ne. Něco chvíli si počkám. A tím můžete dát like na video, dejte mi i odběr, bude za to fakt jedno. Dejte mi prostě odběr, čilík, dobrý seš tam. Tak na, máme hodně času. Štrbské, já počkal do 50. Sakra, on nejde prostě, on je to prostě zmrtvo. Je prostě línej, buď je línej, nebo já nevím. Dívejte, línej! Tohle roh, ty vole! Great, seš tady zmrde. A najdu dva a to bude poslední. Takže to bude tři. Co? Takhle rychle? To se zbláznil, ne? On se zblázní, oni se portujou. Mám z jeho klíče. Já se tady teď docela se bojím, nevím proč. Mám se zatím něco. Bude větší hrozba Bonnie. On je zase ve skříni zmrt.
Já nevím, co dělám, ale něco dělám. Lidi, neřešte to, co dělám, já prostě něco dělám. Proč jsem šel pryč? A jakože zaujalo mě, jak se tam prohodli prostě na začátku Bonnie a pak prostě Číka prostě byl tam. Já kdybych tam byl a zablikal by, já jsem vždycky takovej, já vždycky zablikám. Omylem, ale já s Duku zmiňuji na něco jiného. Co mi dělat? Musí se přes ně dostat. Tak na rozlohu, já se podkupu nohu nebo já. Takže čuuu.